Takže No, teď teď. vítám i diváky na YouTube. Nás asi bude zajímat ta válka hráčů, veď Ano, počty jsou ano. razantně ta prodělí. Tak v tuhle Jedno chvíli, kolo. jenom abych, promiň, že tě přerušu, Povídej. protože nahrávám, teď jsem začal nahrávat pro YouTube, tak chci představit Fokuse, který se k nám připojil jako spolucaster a nyní dneska můžete vidět, že nahrávám i chat Twitchový, takže uvidíte i, co říkají lidi, kteří tam píšou. No, tak a teď už se pojďme zaměřit na tu válku, která tady probíhá mezi Dilí a Orisou. Ty jsi Jestli si říkal, že pamatuju. počty jsou pro Dilí. Jo, tak Bahmanis dodžnul na Orisu a nejoinul válku. Ale Orisa má děla víc kavalérie. To je docela zajímavý. A vyšší tech si myslím, že má. Ano. Neviděl bych to, že je úplně bez šance. Mají 4000 děl, no. Oba jsou bez manpoweru. Aha, máš pravdu. Ale podle mě Dilly, když se vezme teďka instituci Embrace, tak by mohlo dát ten tah. Za 700, Jako není daleko od techu. Není, Kdyby to ale... Embrace, tak si myslím, že není daleko, O no. 30% mu to zlevní ten tech. No, bude mu chybět, tak pade, si myslím, něco takového, nevím, odhad můj rychlý. Ale teďka se tady válčí v horách. Jo, ale to zautočil na nějakýho vazala. Ahoj Basti, rád tě vidím. A vítej na chatu zase. Náš oblíbený krvelečný divák. Litox, tak vibe, jest tak vibe. No, tak to byl ten, to byl Asam. Takže to není ten hlavní v téhle té válce. No minule se nám stalo to, mimochodem, když jenom takhle odzoomuju, a pak se sem hnedka vrátím, co nejdřív to půjde, že nám umřelo Provence, které, jak vidíte, ještě je na mapě, ale přišlo o svého vazala Lotrinsko a v podstatě na místo hlavního Francouze viditelně se tady posunul Orléans. Přičemž, vzpomínáš si, kam se přesunulo Provence? Ježišmarja, teď jsem Jo, úplně... ale až to je Guajará. Jo, Guajarat, nebo tak nějak, Guajará. výborně. Jo. Takže toho máme tam. Kde se mu daří teda lépe než ve Francii? Ono Jo. tam úplně nezvládlo tu válku s Anglií, že jo? Jak Francie to nějak dočila, se přesně nepamatuju. No ono to Ale Anglie bylo... mu dala. Oni do toho šli, ty Francouzi, akáže v tu chvíli na ně zautočila Orléans. Zautočil Jo. Orléans, zavolal tam svoje spojence a dopadlo to, nebo zautočil. Začal bojovat o nezávislost a Francie obrátila se vlastně na pomoc, nebo takhle, na porážku toho Orléánu, což ani to se mu nepovedlo a Angličani prostě Provence přejeli, no. Takže to se stalo. No, uvidíme. Zdá se, že Orisa si nabírá vojáky, protože mají, no, mají 26 tisíc vlastní pěchoty, no. Ty počty se víc vyrovnaly Jako rozhodně. trochu jo, teďka si nespomínám, kolik měl předtím, ale rozhodně je to vyrovnanější. A Dělí vidím... mělo jednou tolik vojáků celkově. A už to vidím, on si koupil 7 tisíc gorkavských žoldnéřů, který mají Infantry Combat Ability plus 5% a Shock Damage plus 5%, Ale což je... nemáš vůbec špatného generála. A mají, ano, přesně, přesně, řekl jsi to úplně. Úplně si mi to vzal z úst. No tak to jsem zvědavý, jak to dopadne. Mimochodem, co asi nevíš, pokusy, že kluci se během týdne bavili o tom, jaká země je ještě možná pro ten, pro svičnutí, kdyby náhodou, úplně náhodou, jeden z nich třeba umřel. Oba dva chtěli Švédsko a byla proti tomu docela velká jako odboj, že Švédsko je ještě moc velký a hlavně sousedí s Libekem, který si bojuje o každý development Moc brzo si a že myslím, je že na na to ještě to. no. To se taky říkalo, Jo. tato. Já jsem jen viděl, že papež se chtěl co nejvíc sil, aby osvobodil Sicílii od Sany národů. Tak postřehl a potom, že myslím, že to byla Etiopie nebo někdo z Afriky, že chci být peaceful se všema. Jo, no to určitě, to je Luník, to, ten minule hrál tu Arstošku, ten určitě udělá nějakou Jo, šílenost. vím. No a jinak si můžete všimnout, minule hrál
za Tunis nějaký pan Červený, což byl Han, stejně jako je to teďka, akorát, že hrál na svém počítači, takže proto mě to i minule zmátlo a nevěděl jsem, o koho se jedná. Tak postup, a vidím, že bitva. A vypadá to špatně pro Orisu. Ty jsou asi tady razantní, on má ještě minus jedna. No, zautočil do džungle. Ale jako celkem to srovnal, když se podívá. No teď ho, a on má totiž morálku větší. Ale já bych neřekl, že je bez šance ta Orisa. Jako ne, ale já si myslím, že to Diri musí jakoby podle mě technout na. To mě neříkej. Uvidíme. No. V každém případě, ztráty tam byly určitě na obou stranách. Podívejme se, jak je na tom delete technologicky. A má i Vargo, takže se mu ten var skoro bude stupňovat. I když ono v ta player versus player to asi tak důležitý není. To pokud je máš 50, jestli se nepletu. Přesně tak to říkáš, je to tak. Hele, ztráty jsou celkem vyrovnaný zatím. Jakože asi bude záležet na tom, jak budou hospodařit se svým manpowerem, si myslím. A už jsou v tom jenom oni dva, koukám, jenom AIčko, co má vazaly na straně Orisa, jsou i její vazalové, takže je to jenom hráč proti hráčovi, se dá říct. No, tak aspoň je to takové pěkně čestné. Jenom bych chtěl říct, že Viktor, který hraje Orisu, tak hrál dřív s námi docela hodně, ale teďka hodně dlouho nehrál, takže si myslím, že je trochu rusty, možná. Přivítání zpátky. No, zatímco Vyoter je sice novej hráč, ale teďka hrál hodně a snažil se hodně zlepšovat, takže uvidíme. Lanušinko, překrývá se to s tabulkou? Já myslím, že ne. Je to nastavený tak, aby se to nepřekrývalo, ten chat. Že by se to mělo zastavit těsně nad tou tabulkou. Pokud se to bude překrývat, tak to přehodím, jo, nebo to zúžím. Já to můžu během streamování přehazovat, ten chat. Hele, zase bitva. Podle mě zautočil moc brzo v tuhle chvíli, neměl totiž morálku. Možná, že způsobí nějaký ztráty, má i dobrý hody, ale prostě nemá v tuhle chvíli tu morálku, takže... Ale ztráty způsobil. Je to na Grasslandu, máš pravdu. Ale jako tohle forka je docela klíčají, že on tam má ještě pak jednu vedle hlavního města, dvojkovou, která je v hillech, no. Ale když se podíváme, on ten útok možná nebyl úplně zbytečný, protože sice, teda takhle, určitě nebyl moc dobrý, ale v tuhle chvíli Dilly už má o dost větší ztráty, i když jsou způsobený teda dost částečně tím attrition. On má hlavně toho generála, který má jedničkový siege a nemá ho tam, což je podle mě docela nemilá. No tak ono to manažovat není úplně jednoduchý. Jo, samozřejmě no, to jako, to žádná. A dokonce čtyři generály, z toho tři mají plus jeden, ne, dva, tři generály, z toho dva mají plus jeden na síč a bohužel ani jeden tam není. Ale už technul, hele, teďka technul. Emerys instituce a technul, takže... No, tam hlavně bude teďka největší rozdíl té taktice, myslím, že tam bylo plnožáca 25. Military Tactics, a jestli udělá ty děla, no, na ten sieč. Já myslím, že teď nic stavět nebude, protože nemá, no. Jak, nemá ani manpower, ani nemá peníze, takže on nic jako... Podle mě nic stavět nebude. Vidíme, že už má 5.28 War Exha. A válka, ale se nechám. A on podle mě, Viktor utočí. Zbytečně brzo útočí. Jako má, může to nechat chvilku tykat. No. Protože tam bylo 50, minus 57 na té pevnosti, bylo úplně zbytečný tam posílat tuhle chvíli všechny vojáky. Měl dobrat morálku, měl by dobrat morálku, počkat si, nechat je prostě vymírat na attrition. A jo, vidíš, že ta pevnost vůbec nehrozí, že by padla. Takže je úplně zbytečný tam chodit do toho útoku. Bylo hodně brzo, hlavně nemá, škoda, že nemá defenzivní edikt ani. Nemá. Máš pravdu. Říkám, není to tak zkušený hráč, no. A nekouká na moje streamy. Podle mě, což je hrozně dobrý ještě v této době, kdy prostě nemáš žádný dělat, tak ten síče tak ukrutý. To máš pravdu. Já mezi tím, zatímco budou se doplňovat ty jeho vojáci, tak se podívám po světě dál, abychom nekoukali jenom na tuhle válku. Například vidím, že Afghánistán už zabírá Hormuz a kouká, že má docela významnou část. Aha, i má Mahru, on má velkou část arabského poloostrova.
Nebo velkou. Jo, on si myslím, že tato válka byla dokonce i minula, už trvalo z Aha, minula. tak to jsem si nevšiml. No ale viditelně i ta Mahra, což je tady ten jakoby jemenský stát, nebo poblíž Jemenu, tak jak se to jmenuje? Je jeho vazalem. Jo. Vidím. Mahra celá. Aha, že se to kliká, když kliknu na zemi. Rozumím, rozumím, Lanušinko. Dobrý postřeh, přesunu ten čet na druhou stranu. Dobrá poznámka. Doufám, že to bude vyhovovat tady na téhle z té straně na druhé, uvidíte. Snad to bude fungovat. No, uvidíme, je Jinak, to trošku experiment. jak jsme řekli minule, Ulrik ze Švýcarska se přemístil trošku do Itálie a už má Savoy vazala a útočí tady na Saluzzo. To je zajímavá cesta. A možná chce zastoupit cestu papežovi. Nevím, nevím. Ale je fakt, Polu že... aliance, myslím. Jo. Jo, mají aliant. Mají, jo. Mají. Orleán, papež. Možná se nějak domluvili, ale kdo ví. No uvidíme. Mimochodem, jenom chci připomenout, že minule se nám stala neblahá válka Kolínu proti Nizozemí. Kde Nizozemí bylo hrdině poraženo, zmasakrováno a bylo mu nadiktováno, že nebude zasahovat do, jak bych to tady ukázal, Regions, do Německa. Že musí zůstat v Lowlands, v Nizozemí. Takže on nesmí nikam dál. To si pamatuju, to byla zase jednostranná Ano, válka. protože Kolín se připojil, že by Phoenixians dával už válku. Já to tam jdu možná pozjišťovat, co se tam děje. Určitě, určitě. Tam naběhl tu nějakou jeho třetí vlnu, jsem se fakt bál, protože jsem naběhl s dvojnásobnou armí, ale ty jsi nedal podle mě dost měsíců, aby nabrali morálku. Moc ne, no. Jsem měl čekat díl, no. Že jako ten, ona to je přístavní forta a trvá prostě než jí dobiju, takže si mohl pár měsíců počkat, aby nabrali morálku a pak by si podle mě měli vyhnal. A Těžko říct. ty už končíš, Viktore? Repikuje. No asi už repiknu, no. To jsi tam tak jako zničený, nebo že dost No tolik tě toho vozilo? jo, tam je tam už to je zničený. OK. Jako ještě ti nedobil tu pevnost. Ale To dělejte pak si, co chcete, zruším, jo. děkuji. Hele, je to na Viktorovi. Za mě bude, já klidně s ním budu bojovat dál tak nebo to i neříkám, co že by bylo není být... možný prostě. Ne, Což ono, už je, tak ono už je je jistě out a úplně... chce replikovat, No, takže... hele, když chce, jasně. Jo, to půjdu radši, no. Ale jakože jedna válka při vaší velikosti by neměla jako být konečná. No, skutečnosti jako jo, ale že jo, protože tam to... bylo předem vyjádřeno, že to jednou válkou končit nebude. Já si hlavně myslím, že ji nemusíš prohrát, ale jak říkám, to je prostě můj pohled. No, tak to může být hlavně jako tady ještě zajímavá Indie aspoň, no. Já bych taky to jako nekvitoval tohle. A můžete dělat diplomacii, no, ale říkám, Ale jestli když to prostě ho funguje, tak jo, určitě. by ho tedy jako by poměrně jasně řekl, že ho rozbije prostě. Stačí, Jo, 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 diplomacii. prostě. Jo, nepikujem, jo. No šejme, Tak já se pánové. koukám, tak co jsou teda možné varianty? V této hře je asi 300 lidí, jakoby... Počkat, já se jdu podívat, kde jsou všude hráči. Ale mně přišlo, já kdybych prohrával tadyhle něco, jakože kdybych mi fakt jako ničil válku za válkou, tak já bych býval repikoval no, do Navary, co jsem řekl. Kdyby byla mrtvá, tak bych bral Kongo. Kongo mi přišlo jako docela dobrá oblast ještě. Jako na chvíličku dole, prosím. Co říkal? Kongo. Někdo mají dolů, ale nevím kdo. Nebo podívej se na Brunei třeba, tam taky nikdo není, jako nikde. No. Tam je Větnam, ne? Ale jako dá To se je tam. ještě díku. No, mě ty ostrovy přijde dobrý. Hele, dověděl jsem se, že repikuje. Vzdává to přesto, že mu ještě ta pevnost nepadla, ale říká, že prostě má pocit, že prohrává a chce repiknout. A Jo, teďka si já jsem vybírá vlastně zemi, kam by teda mohl jít. tajně jsem odposlouchával. Jo, aha.
No vím, no, že říká, že byl tam drtil válkou za válku nebo něco takového. No, oni se chtějí jakoby zničit, on ho chce jako úplně zlikvidovat, Vyoter, což jako je možné samozřejmě. A je vysoce pravděpodobný, že by to i vyhrál, tuhle tu válku, ale... Hele, nemá, my to vidíme z jiného pohledu než on neví, jaký jsou tady jako možnosti, že vždycky to by jako je fakt hodně, hodně vyrovnaný. Žije, on by měl teď asi jaký 50%, no, bar score. Hele, tak by to nepřijal, jo. Jako musela by ta pevnost spadnout, dokud ta pevnost napadne, tak prostě může vyhrát. Jo. Tak, ale to je jedno, to nemáme to řešit. A nebudem to řešit. Teď se jdu podívat, kam teda repiknul. Onyxin do Bruneje. Takže tady máme brunejský sultanát, který hrál i minule. Otoč se má docela dobře. Minule trochu trpěl. A teď vidím, že se to užívá. OK, tak máme Brunej. A tím pádem nám v Indii zůstává Delhi a Gujarat. A jsem zvědavý, jestli Vyoter... půjde po svým novým, nově objeveným kamarádovi v tuhle chvíli. Jsem na to opravdu zvědavý. Chci s vámi podívat, co má vlastně Delhi za idea. Podívej a řekni nám to, já se mezi tím podívám po světě ještě, jak to vypadá. Má Cavalry Combat Ability plus 15% teďka, no, pasivně. Předně pomohlo. Tak tam bylo rozhodující to, že Orisa útočila ve chvíli, kdy neměla připravený armády a taky není dost zkušený na to, aby věděl, že se mají doplňovat ty armády postupně a že existuje nějaký combat vid a takovýhle věci. Jo. Že Orisa na druhou stranu už měla plus 10% combat ability a minus 10% shock damage, takže jakoby rozhodně na to nebylo špatně s IDM. No jasně, a na začátku měli tech navíc. Jo. Velmáte, ale válce. Mě zajímá, protože to má docela těžký smysl. Babro, Summary of the War. Delhi. Pushed to the Bengal area. And Orissa decided to throw white flag. And so he repicked to Brunei. You can see him now here. So in India, there are just two players remaining now. Delhi and Gujarat. Gujarat, I don't know how to pronounce it properly. Chci se, aby ses podíval na Dalmáty, protože je docela vtipný, kam útočí. A potom je to bylo no CB, jestli se nepletu. Nebo já neznám ten Vargo, tenhle. War of Dalmatian Aggression je no CB, přesně tak. Že bychom viděli třeba Rum, nebo jak se to přesně jmenuje, nebo jak se to vyslovuje. A Rum, no, sultanátov, rumský sultanát, nebo tak nějak, že jo. No, no, to je jako zajímavý, to by musel změnit náboženství a musel by se stát Turkish. Jo. A jako možný to samozřejmě je, ale no spíš mě napadá, jestli prostě nechce obrat, jako nabrat co nejvíc. A on je zvazarizoval. Co nejvíc Anatolie. Jo, určitě, to je dobrý. Právě teď proti němu do koalice můžu vstoupit Turecko, Akionu a Ramazána. Oj. No, aspoň je s Nitrou. Takže kdyby to fakt udělali a šli po něm. Jo, ale oni mají mír s ním. Do roku 85, takže ještě 2 roky má mír s Tureckem. Tak to nic. A bylo by to vtipný teda. Ale Petr je hodně nadějný hráč, ten, který hraje Dalmáci. Protože on jako je s náma relativně nově, ale hrozně rychle se učí. Hele, válka, Lege a Manchu. Cože? Ježiš, on zase utočí někam úplně buhlíkám. Manchuan Conquest of Poland. Takže Manžusko zaútočilo na Polsko. To je tam popeř. A pomáhá mu papež. Cože? Na Krym, on je tam, tam je ta fortka. Ale jakože papež, jakože katolík pomáhá Manžusku útočit na...
Cože, já se dozeptat do chatu. Když to řekneš takhle, tak ano, zní to divně. Jako katolický papež pomáhá útočit na katolický stát přes Manžusko. Dobře, hned jsem zpátky. Tohle nikdo nemůže říct no balls. Co to je tohleto? Jak to, že papež pomáhá Polsku? To už tady bylo vysvětleno. No dobře, tak to vysvětli našim divákům, protože jsou pobouření. No to je úplně jednoduchý, tady všichni píšou, že tě katolici stojí za prd, tak teďka uvidí, teďka schořej v pekle, přivezu pekelní bojovníkáně. Aby z maču nedvořili papež. Ale ty nemůžeš změnit náboženství, ty navždy budeš katolík. No já budu v klidu, já budu živej katolík. No ona nás seslala prostě božskou pohromu, že jo? Jo, takhle. Kobylka schoří v Polsku teďka. Přesně, prostě, Lege má přezdívku prostě bitch boží, takže... bitch. Jako bitch jako česky nebo anglicky? Spíš anglicky, to jo. Takže to je Fidjova, ne, že Fidja je, Bůh je jeho bitch, prostě. Ok, dobře. Kolik má jako Florenci, vojáku? Více španělů. Zkusaj ještě pořád není, prostě, už je u tebe, Fidjo? No, není. Výborně. Nikdo ke mně nejde. Ty zapnout si ten stream a podívat se, jak se tam vede. Oh shit, kvalita. Se můžeme zeptat našeho zvěda. Ale Marku. No. No nevím, jestli ti půjdu. Koalice proti mamlukům, oj. Je to prostě, jako ono to nejde tak hrozně, to ten mamluk, aspoň ho srovnáme, no. Já srovnám tu killbu zatím. Jo, teďka mě Han trochu zklamal. Koalice proti Etiopii. Hele? Já myslím, že je tady chyba nějaká. Jo, to ještě show superiority, nemáš ani claim, jo? Nemám, vole. No. Jaká chyba? Jako AI se vůbec, já to teďka prozradím, ale AI se vůbec nehejbe. Žádná? Ne, žádná. Moje AI se nehejbe docela divoce, ne, tady... A klečko taky hejbalo, teda. Ne, chci říct, že v téhle válce, jako se nehejbe ani Valašsko, nikdo, jako... Tak jedem lege, jeď. Počkej, Polsko je bazálně, to závisí na tom, jestli má, jaký dobře. Má nastavený ten, že? Polsko, Litva, Gdaňsk, Bohemie se nehejbou. Ani Moldavsko. Tam se tu hýbali všichni. Ale já vám neříkám, kdo se hejbal nebo nehejbal včera, nebo pozejtří, já říkám, co se děje teď. Jako právě, prostě mají tady tu jednu prvku, nemají kam jít. Pojďte pauznout, než to vyřešíme. Abych to nepouznal. Abych to rehusnul, protože jestli je bugla AI, tak jako... Jako stojí na místě a nepohli se vůbec. Jediné, co se stalo, bylo, že Česko postavilo jednoho vojáka. No vidíš, tak hejem. Já ve skutečnosti bych rád uvedl precedens minulé Anglie. Z minulé sešny, kdy Anglie hloupě stála na Londýnu a nerehustovalo se. Ale Anglie, protože byla hloupá AI, jo, já jsem na to koukal a oni... Já totiž jako nevím, jestli totiž legitika neschoří na to, že máme observera. Otázka je, nebo kosalo to Polsko, protože to Polsko tam úplně spí. Ano, teď to řešíme. No, to řešíme. Je to jediný AI, kdyby se vysely AIčka, tak nefunguje nic, no? Ne, hele, Gorte, já nevím, tohle to mi přijde jako naprosto jiná situace, tam to bylo stupidní AI, který řešilo svý rebely a neumělo to, ale tady to vypadá, že se vůbec nehejbou, jo? No, oni se vůbec nehejbou, ani Bohemka, ani Polsko, ani to. Okay. Jako asi je bullshit, jako sice jako je to jako no boss, ta big boss válka, ale jako nechávat ho jako... Ne, já to jako rozumím, jenom... Vyhrál, protože je rozbitá AI, tak... A tak on to vidí to i Armentil, že jo, takže to jo. Ano, Cajku, říkám nic, jsem pro Rehos. To rehosněme co nejrychleji, že jo. Tak děje se to, že papež se rozhodl seslat boží pohromu na všechny katolíky, který jsou na světě, aby jim ukázal, že ho nemají pomlouvat, což se dělo jakoby předtím celou dobu, že katolíci prostě pomlouvali katolictví. Jo. A proto se rozhodl spojit s Manžu a vzít je jako boží pohromu. Co se ale dál děje, je to, nevím, jestli jsi spájoval, že AI Polska a jeho spojenců se nejspíš zasekla. Aha. Vůbec se nehejbou. Vůbec, prostě jenom stojí. Takže se rehostuje. Jo, budeme se muset připojit znovu. Takže omlouvám se všem v chatu. A... Etiopii byla vyhlášená koalice. Jo. Taky AI teda jenom. A kdo mu pomáhá? Tunis, aha. By to mělo být v pohodě. A asi. Většinou to bývá tak, že kdo pomáhá Luníkovi, tak umře. Jo, je tam
Kyjelova a Mamluk. Jo, ale jak to? Hlavně. Není tak hrozný. Jo, a Mamluk už se zdecimovaný. Tak já jdu ze hry a budu se připojovat znovu, takže čete, vydržte. Vydržte. Za chvíli se připojíme znovu. Teďka můžete sledovat svůj vlastní chat. To je tak všechno. Babro, there was a problem with AI, probably. Because we noticed that Bohemian, Polish and Lithuanian units were not moving. So it was probably some kind of bug. So we decided to rehost the game. Chat se nehejbe? O, jak to, že se nehejbe chat? To je divný. Ach jo. A už se to... Jo, aha, já to musím mít aktivní okno. Tak pardon, čete, už to tam máme. Tak to budu muset do příště ještě trošku pořešit. Teď už toho tam máme zase ten chat. Já už jsem jinak rady. Já řeším věci okolo, takže jsem se zdržel, jo. Ale už to hledám. Nekoukejte na heslo, je hrozně tajné. Tak. To se tam nezobrazuje, ne? Myslím, že ho píšeš. Ne, nezobrazuje. Je tam jenom hvězdička. Jo, jo. Ale víš co, vlastně není úplně tak složitý tu jedničku prohackovat, kdybys fakt chtěl. Jako ne, no. Za stolik pokusu to není. Tak. Fajn, observer a čekáme tím pádem na ostatní hráče. Takže se vám omlouvám za zpoždění a tak. Ale prostě bylo by asi hloupý, kdyby sice krásný válce, Mančusko prostě jako to mělo zadarmo. To by bylo trochu nuda. Ale jakoby, osobně si myslím, že stejně jako velice vyhrajou, takže to. Už má skoro siege ten Krim, co jsem koukal. Tak to je show superiority war, takže tam jde o to, kolik porazí jejich armád. Jo, ale jakoby fortko dobrá, veď se myslím, takhle to beru. Ne, to určitě, to určitě. Protože Rusko už taky docela dlouho okupuje tu Great War, takže nevím, jestli. To asi uvidíme až ve hře, no. Jo. Tak Orlans, koukám, útočí na Britany, tak jo. Vidím. No, ono totiž, já teďka nevím, jaký má Manžusko tech, takže na to se podíváme, ale ta jeho kavalérie na pláních bude úplně jako neporazitelná v tuhle chvíli pro AI. Kdyby to Polsko hrál člověk, tak možná vzhledem k té velký početní převaze, kterou Poláci mají, tak by to možná šlo. Ale vzhledem k tomu, že to hraje AI, který to nebude umět řešit, nebude se umět vyhýbat těm armádám, tak těžko, no, to AI zvládne. Je tam Nitra, to je pravda. Ale... Nitra tam je. Nitra je proti Manžusku a proti papežskému státu. Já vím, že tam byla Bohemia, ale Nitru jsem se nebyl jistý. Jo, Nitra je tam, Nitra jim pomáhá taky. Když jsi na Japonsko, tak tam vím, že byla válka, kde byly minulo trochu problémy, jo, ale Uesugi ji vyhrálo. Jo? Vida, to je hloupý, že jsem se na to nepodíval dřív. Vyhráli to, jo, ale nemají Kyoto. Nemají, nevzal si ho asi, no. To je zajímavý. A má, já na to nemůžu kliknout teďka, musím čekat. No právě. Zajímalo by mě, jestli má tu nezávislost teda, nebo ne? Asi bude mít. Že bude nezávislý Diomo, nebo nevím, jak se tomu teďka jmenuje. Daimo, jo, asi. Jo. Tak, já nevím, kolik... Jo, ještě... Vyotr teďka loaduje. Jo, a Vyotr loaduje z Japonska, no, takže... To bude chvíli trvat. Jo, on je v Japonsku. On tam dělá nějakou školní, nebo takovou práci. Doktora tam snad dělá, nebo něco takového. My tady máme samý chytrý lidi totiž. Teda teď doufám, že ho tady neoslabuju, že je moc chytrý a pak nezjistím, že tam vynáší popelnice prostě. I když možná lepší vynášet popelnice, než dělat doktoranda u nás v Čechách, na druhou stranu. Jo, to už jsem vyšlo.
že Skotsko brzo dorazí tu Anglie teda. Doufáš? Ať uvidíme třeba s formou jako sám potom Británii. Hmm. Ale nebude to, jo, nebude to Kingdom of Great Britain, ale Pirate Republic of Great Britain. No, to je vlastně první. Já jsem zvědavý, kde on bude potom Piráti. Třeba v Libeku, nebo... No, to je pravda, protože zatím Piráti v English Channel. A jak vlastně zabercou Anglii, tak bude mít třeba 40%, myslím, nebo 50%. Mohlo by, no. Vzhledem k tomu, že Holand je vlastně hráč, tak si myslím, že Holandsko bude mít víc nakonec, ale kdo ví. Já jsem upřímně zvědavej na to, jestli Orléans je nějak dohodnutý jako s Holandskem. Protože to dost často bývá jako místo střetu, že Francie chce taky nějaký prachy. A nejvíc prachu je v English Channel samozřejmě, že? Takže dost často se tam ta Francie chce nějak dostat. A tak uvidíme, jak se to jako poškádí mezi sebou. Taky už vidíme, že v Kolín už se svými pindíky dotýká Bavorska a Libeku, tak jsem na to zvědavej, jaký mají vztahy. Tak jak se rozdělí Německo, jsem taky to zvědavej. Jo. Mezi Kolínem a Bavorskem. A Tunis je fakt docela velký. A myslím si, že až se dostaneme do hry, tak se podíváme na Great Powers, protože to by mě zajímalo. Tunis je fakt protože velký. Protože R je jeho vazal, to vím. Jo, já mám puštěný Players Map Mode a tam vidíš i vazely jako... Jo, já jsem už měl rady, tak jsem to neviděl. Tak a jsme zase zpátky v té válce. A já se asi úplně nejdřív podívám na tu umělou inteligenci. Jestli už běhá normálně. A zdá se, že jsou pořád zaseknutý. Ne, on je to pauza. Je pauza. Tak nic. Jo. Mezitím se můžeme podívat. Jo, pnuji. Na to Great Power. A máme tam Dili a Tunis jsou Great Power. A Etiopie. A Etiopie, máš pravdu. Vidíme po pauze se do Polska, co bude dělat, no. Tech Manžuska je stejný jako Polska. Ale oni budou mít v této době asi lepší ty jednotky. A oni mají asi většinu kavalérie, 6000, polovinu kavalérie. A jejich kavalérie má teďka dohromady 4 a 2, 6 pipů. A polská kavalérie, a ta asi nebude teďka ještě tak důležitá, má 5 pipů. Takže oni mají spíš asi víc pěchoty, ty mají pouze 4. Takže určitě má velký bonusy a velkou převahu. A ten generál 4, 4, 5, 2. Super, no. To Poláci teda nemají v žádném případě. On je hodně v pohodě, no. Jo, já si myslím, že vzhledem k tomu, že to je hráč, tak to Polsko jako přejede. Kde má vůbec Nitra vojáky? Jo, tady už je vidím. A papež tady někde také pobíhá. Aha, teďka nevidím papežskou armádu. Někam mi zmizela. A teď už byla... Já jsem měl pocit, že už byla v Polsku, teda v Maďarsku. A ne? Ona je doma? Tam nebyl tak safe? To řeší asi v chatu v globalu hráči, já nevím úplně, co to je. Jo. A chci se tam kouknout, nebo tam mám jít já? Ne, jdi to jej. Dobře. Co to? No jo, co? Máš co pojď. Stalo se něco? No, děje se tohle, než kteří lidi nejsou prostě ve výčtu hráčů a nejsou zobrazovaný ve Vesperu ani kde. Jo, i když jo. Je jeden by to měl spojit. No to zkusím. Jeden. Já jsem mu písal. Mm-hmm. No, tři lidi jsou gousnutí. Nám to jednou dělalo v té páteční skupině a dělalo to opakovaně, musel se to vyřešit až tím, že se změnil host. A ne. A ono se ještě začalo znovu, mám pocit, ne? Nebo toho staršího saveu. No to protože nějak neměli save, myslím, nevím už přesně. Takhle ví si mi tady Dryr ještě dva teda. Dryr a Aleš a? Ještě někdo. Koní. Jestli to půjde touhle tím tebem, tak aspoň dneska neskořím. Koníka vidím. Ale kdo ho napsal do chatu GS? Hehehehe.
priority, no. Tady vysí Aleš, kde je ten třetí, ty jo? A je třetí, ne? Je. Kdo? Je to třeba Gorgi, protože oni jsou vedle. Gorgi, Gorgi chybí. Jo, no, je to Gorgi. Prdele. Ježišmarja. Tohle to jsou ty lidi, co furt chodí. Tak stalo se to, že další chyba asi hry. Některý hráči jsou ghost, to znamená, že vůbec nejsou ani v chatu, ani nejsou vidět. Nevíme, jaký to má úplně jako vliv, ale teď se to řeší. A protože ty hráči zároveň nejsou, dva z nich vůbec nebyli jako v tom general chatu, takže jsme ani nevěděli, jestli to vědí nebo ne, tak je teďka schánějí. Ach, musím říct, že tolik technických problémů jsme tady se ještě neměli, nebo já nevím. Mezitím vám budem říkat vtipy tady s Fokusem. Je rozhodně škoda, takže začni hlála. Jo, dobře, tak sakra. Já už nevím. Sakra. Teď mě nic nenapadá. Ale už se připojuju a jsou tady, takže dobrý, už to mě zachránilo. Tak já vám můžu říct o tom, jak jde... já nechci, aby mě chat to, aby mě Twitch vyhodil. jak jde extrémně, jak jde velký hlupák přijde do Zverimexu, jo. A hele, možná ale budem hrát a to mě zachrání. A hlavně se tě říct, ať to není rasák, žádný. Ne, není to žádný vtip o rasách právě, to jsem právě přemýšlel a všechny jsem vyhodil a takže mi zbyl už jenom jeden vtip, který znám. A to je o tom, ale hrajem, takže dobrý, žádný vtip. A co, hejbou se? AI se hejbe. Tak já to jdu říct klukům. AI se hejbe, takže dobrý. No, GG. Ach jo. Dobrý, už jsem jim to řekl a jsou z toho smutný. Trošku těch 8 tisíc v Polsku stále tam stojí s tím jedním generálem. Jo, ale... Jo, to je pravda. Poláci se ne... Jo, ale hejbe se jejich 5 tisíc. Jo, už se začali hejbat. Oni možná čekali na nějakou inicializaci, nevím. No, v každém případě ten generál Manžuské je teda fakt docela drsňák. To mě zajímalo, kolik má třeba Manžusko jako peněz. Aha. 6 půjček. Ale spoustu manpoweru. Jo. Mají hodně, mají velký stack, jo. No. A na tom jihu, ty Litvy by měly hlavně válčit, což je všechno pláně ve Ne, Lege je dobrý hráč a ví, co dělá, takže... Jo, to jsem viděl minulé to, rozhodně. Ale papež sedí doma. Pořád. On ještě v té válce s Ulrichem, respektive na jeho straně. Aha. To už by měli písovat, jsem si to srozumím, my se nečeká na nějakou koalici, než bude... Možná, nevím, těžko říct. Málo za Ačko, no. Tak, a teď se jenom podívám. Ano, USG je samostatný. Jo, vidíš. Takže USG je independent daimo, což je docela hezký government. Má jenom jeden problém, a to je, že má minus 150 government capacity. To znamená, jak můžete teďka vidět, čete, tak jeho advisory jsou o 249% dražší. A má o 50% pomalejší corporation cost a plus 124% aggressive expansion. No, prostě na tohle to fakt není dobrý. To nevěděl ani. Jako, no... Ono je to fakt dobrý fakt dobrá bojová věc, protože máš morálku a infantry combat abilitu, k tomu máš tu shintoistickou víru, takže máš opravdu velkou morálku těch armád, ale jako ten malus do toho už je fakt gigantický. Yamato, asi že independent, no. Co myslím. A možná nějaký peníze. Asi. No, asi jo. Manchu se tady má dobře celkem. Dokonce díky loot, on má subsidies, někdo mu posílá peníze. No Holandsko. Holandsko ho platí. No ty jo, já to tam teda nebudu říkat, jo, protože to bych asi neměl. A Nitra mu posílá White Peace. Nitra se vzdává. Oni nechají to Polsko rozebrat teďka. Jo, ta Nitra si myslím, že z ní bych chtít taky ukousnout, popravdě. Jako upřímně, ale dělaj to, že si fakt jako teďka tady hýčkají hada, jako na tom. Na prsou, jako... Tak se toho bojím, no.
že pak trochu přejede. Ano, taky si myslím, že pak si potom bude dělat, co chce, až bude mít nějaký relevantní income. On má jako 18 peněz, ale 6 z toho jsou subsidies, no. Jako a hlavně to fakt nejsou katolíci, no. Tak oni plánují, že budou mít jiný náboženství asi, jako jo. Tak a pojďme se mezi tím podívat. Překročil Krym. A, no jo. Informace. A z nějakého důvodu se Poláci a všichni zdržou úplně na severu a odmítají do boje. Ako, trošku. Hele, já se jdu mezi tím podívat na tu Etiopii, jak se jí daří. Tak, jenom je musím najít podle vlajky, tady to máme. Tak, zatím prohrává Prejskillovou. Ale už dobíjej Káhiru. Jo, aha, jenomže ono je to show Superiority War a prohráli v tuhle chvilku, Tunis prohrál bitvu proti Mamlukům a oni nevědějí asi kluci, že nebudou moc separate peace od Mamluky. To nejde. V této válce. Takže pokud je přímo neporazej v bitvách, tak jediná možnost zůstává, že budou okupovat Kilvu a ne Mamluky. Jo, jo. Jak je to tam s počtem vojáků? Koalice Etiopie, Tunisu a podobně je asi dvakrát, no je o kus větší, o velký kus větší než etiopská. To zase se musí jako říct. Teda než, pardon, mamlukská. Takže jakoby není to tak, že by neměli šanci, to v žádném případě, jenom by se neměli soustředit na dobývání. No oni možná chtějí prorazit v Káhiře, aby se mohli spojit ty armády. To zase jako je legitimní. To je jako dobrý nápad. Jak se zvědavé, jestli Orléans full anexne Bretagne, což může, a myslím si, že to udělá, on bude mít lehkou koalici. Lehkou. Pro něj, jestli chce. Jako, bylo by to hezký určitě pro něj. A pípá nám tady budík. Takže, to znamená, milí diváci, že tady dáme kratičkou pauzu v komentování a vrátím se k vám za pár vteřin, kvůli tomu, aby mohl pěkně rozdělit v YouTube videa.